Tak, pojďme na to. Já bych dostal takový čísel, dostali jste i dneska. Dneska tady taková přednáška, tady bude představený systém machine learning IT s nastavbou Volvo IT a budeme se bavit o automatické ochraně toho nejcennějšího, co vaše firmy vlastní, a to je know-how, znalosti. Vidíme z předpokladu, že čas je vzácný. Čas je velmi vzácný. Vy potřebujete systém, který je jednoduchý, nenáročný, přirozený a pozor, to je velmi důležitá záležitost, musí být zábavný. Musí být zábavný. Když to lidi nebude bavit, nebudu dělat. Tento systém potřebujete, abyste mohli dělat všechno rychle, kvalitně a pokud možno bez nich. Potom se teprve můžete zaměřit na věci, které jsou důležité. O tohle se bavím na základě, který budeme teďka stavět přednášku. O čem teda bude přednáška? Řekneme si o tom, co systém je, jak toho dosahuje, řekneme si nějaký stručný úvod problematiky kvality, abychom věděli, co vlastně chceme řešit tímhle systémem. Ukážeme si detaily k jednotlivým částem systému, možnosti rozšíření a proč vlastně naštívání. Takže co je cílem tohoto systému? Jednoduché zajištění komplexních informací. To je krásná, jednoduchá věta, velice důležitá. Jak se toho dosahuje? Optimalizovali se vstupy do databáze tak, aby byly s minimem úkolů. A pozor, to je velice důležité. Maximalizovala se efektivita vyvolávání informací. Protože je hrozně pěkný, když budete mít znalostní databázi. Ale k čemu vám bude znalostní databáze, kterou nikdo nebude prohlížet a kterou nikdo nebude používat? Proč se dneska nepoužívají znalostní databáze na straně čtení? Je to z toho důvodu, že používání na straně uživatele není dostatečně komfortní. Proto jsem na začátku zdůrazňoval, že systém musí být zábavný. Lidi to musí bavit, jinak to nebudu dělat. Vývoj požadavků na výrobu. Tohle je právě o té kvalitě. V 70. letech se řešila hromadná výroba. Pak jste měli hromadu výrobků, Baťa, Ford, ti to dokázali rozdělit, všichni to rozdělili sériovka, 80. leta se nesli ve znaku kvality výroby. Najednou se zjistilo, že máme hromadu výrobků, který jsou celkem na nic. A teď se začalo řešit, jak udělat ty výrobky kvality. Znovu se vracelo k kořenu. To bylo to, co rozbouřilo ta hromadná výroba, to nemíry. 90. léta to se neslo ve znaku kvality výrobních procesů. Do roku 2000 se řešila post. To byla věc, kdy naše republika docela zaspala a my jsme kupovali mašiny z post. Měli jsme s tím strašné problémy. Z toho důvodu, že bychom nedokázali udělat kvalitní věci, ale prostě protože jsme to dělali hrozně dlouho. A dneska je to tak, že přes celý svět máte v podstatě srovnané technologie. Ty mašiny, nářadí, co se používá, to je velice podobné. A teďka ty rozdíly jsou v tom, jaký má kdo znalosti. To je rozdíl mezi dnešními firmami. Někdo umí, má znalosti, a někdo neumí, nemá znalosti. A na čem to stojí? Firmy vždycky stojí na jedno, maximálně dvou lidé, kteří to táhnou. A teď si představte, že mám takovýho člověka v rozdělení. To je tak na mašinu, prosím, že to firmu zruší. Jak můžete ochraňovat své informace? Informace můžete mít v hlavě, to je samozřejmě nejlepší, to je perfektní. Jenomže, člověka přejde auto, jste na můžu. Člověk odejde do cizí firmy, to je katastrofa. Neodešel vám člověk, v tu chvíli vám odešly znalosti. A co vy uděláte pro to, aby vám aspoň ty znalosti, když teda opět nemohlo člověka, co udělám pro to, aby mi znalosti zůstaly v mém firmě, ve vaší firmě? Mám v podstatě dvě možnosti. Tohle je dokumentace k jedné formě. Já když jsem to viděl, říkám, že si musím naplnit, že si nerozdělí. 30 cm papíru. Dokumentace k jedné formě. A teď mi v tom najděte, co se řešilo. Já to neumím. Na tím strávíte čas. Ty lidi se na to vykašlou. Nebudou to dělat. To je úplně na nic. A nebo můžete použít tuhle záležitost. Jeden kód na formě. A v tom kódu, v tomhle kódu, máte schovaný těch 30 cm papírový dokumentace. Tříděný, všechno s časovým razítkem, GPS ořadnice, všechno tam je. Takže si můžete takováhle hoda papíru, anebo jeden kód. Problém vzniku znalostní databáze obecně
se dá definovat jedním slovem a to je boj. Je to boj mezi technickými pracovníky a mezi manažery projektu. Se díváte, kteří nedověří jeden trochu. Proč to je? Protože technický pracovník potřebuje pracovat, znamená vyrábět, a musí vyrábět. Nějaký zápisy až tak moc nezajímavé. Logicky, že on je placený nikoliv za to, co napíše, on je placený za to, co vyrobí. Potřebuje uspokojit manažera s minimem úsilí, protože není placený za to, aby dělal nějaké reporty, logicky. Ale pozor, technický pracovník zároveň potřebuje informace. Potřebuje informace vždy po ruce, jednoduše a přehledně. A teď si představte, že vy máte krásný 30 cm papírového sloupečku a forma je na druhém konci republiky. Kdo z vás se sebou kompletní dokumentaci k formě? Já ne. Přiznávám se nedělá. Manažeři projektu potřebují relevantně komunikovat sobě, no první získat nové zakázky, to znamená musí mít informace o technice, co se dělo, proč se dělo, jak se dělo. Potřebují uspokojit manažera zadavatele, také pokud možno s minimálním úsilí. A potřebují informace, vždy po ruce jednoduše přehledně. Když si to teďka srovnáte, tak zjistíte, že ty požadavky, přestože tyhle pozice se permanentně tešou a říkají, jak to nezapíšu a ty mi to musíš napsat, tak nejenom zjistíte, že ty požadavky jsou velmi podobné. Dobře, pojďme si to srovnat. Podíváme se, jak to bude. Technický pracovník, manažer projektu, jasný. Potřebuje informace o technologických parametrech a cyklech. Technologických parametrech cyklech, jak je překvapení. Potřebuje stejné informace. Zapojení elektriky, on to musí znát do budoucích projektů. Zatímco technický pracovník to bere z hlediska toho, že to musí zapojovat, musí s tím pracovat a musí o tom mít informace, jak se to tam dělá. Tak ten manažer to potřebuje proto, aby věděl, co má říct klientovi, jak má naplánovat další výrobu, jestli to bylo funkční, nebylo funkční. A v podstatě to vypadá, že ty informace jsou hodně stejné. Oni se na to dívají z různých stran, to jo. Ale ty informace jsou stejné. Ty vstupy, které zpracovávají, jsou ty též. Zapojení fazení temperace, problémy na výtisku, mechanické problémy na fóně. Co se s tím děje, jak se s tím děje? Seznam náhradních dílů. Jo? Když jsme se takhle sedli s klienty a začali jsme si psát, co potřebují které pozice, tak nám z toho vypadl takovýhle seznam, který ale u podivu byl úplně stejný. A teď se ukázalo, tohle jsou analýzy, které jsme dělali s klientama, a teď se ukázalo, že najednou ty pozice, které mezi sebou permanentně bojují, tak oni mají úplně stejný požadavky. A teď to bylo strašně zajímavé, proč teda tam vznikal ten boj, proč tam vznikají ty třetnice. Proč oni se hádají? Je to jednoduché. Proč boj? Protože problém je, co, kdy, kde a jak se to zadává. Potřebujeme vybavení. Standardní systém, 30 cm papír, tuška, podňávíte si katalogy. A teď to narůstá. Teď to sebou roste pořád. To nejde. To nefunguje. A nebo systém našeho nabízí, že k tomu budete potřebovat telefon nebo tablet. A to je všechno. Vy najednou nepotřebujete nic víc. Telefon sebou máte vždycky. A tablet jsou lidi ochotní nosit. Tablet jsou lidi ochotní nosit, protože tablet je v dnešní době dostatečně rozšířená technologie, aby se to mohlo koupit za solidní peníze. A zároveň je to ještě pořád braný jako hráč. A najednou vy máte vstup, kdy ty lidi si hrajou. Oni mají pocit, že nepracují, oni si hrajou. Oni mají tablet. S tabletem se nepracuje, ne. A je Apple odvedl výbornou práci. S tabletem se hraje. A pokud vy dokážete využít tady tuhletu psychologickou výhodu, tak v tu chvíli si lidi budou hrát v práci a budou vám zadávat všechny informace, které potřebují. To je velká výhoda systému. Časová potřeba zápisu z jednání. Dělali jsme si nějaké statistiky, jak to vypadá. Když naši lidi stráví zhruba 4 hodiny na sobě, tak abychom zpracovali zápis, tak nám to trvá zhruba hodinu. Když na to sedneme okamžitě. To znamená, najednou ze 4 hodinového jednání já mám 5 hodin. 6 hodin na lisovně. To se pohybuje zhruba okolo 2 hodin zápisu, to už je zložitější. 8 a více hodin, tam je to 2 až 3 hodiny. Abyste to opravdu zpracovali, aby to mělo nějaký výsledky, abyste stáhli ty fotky, které jste udělali, abyste si přepsali ty poznámky, papíry, aby to bylo srozumitelné. Jo, že vy to musíte psát tak, abyste ty zápisy
pochopili, ne za týden si budete domluvit, ale abyste ty zápisy pochopili za rok. Aby ty zápisy pochopil člověk, který to převezme po vás. A v tu chvíli opravdu ta časová náročnost narůstá. A ti lidi to neví, co udělat, to nejsou placení. Nikdo mi to nezaplatí, to je jejich práce navíc. Tohle je velké problém. Jak to funguje v systému vašeho IT? To, co strávíte na listovně, tak to je přesně ten čas, který dáváte do zápisu, protože ten systém vzniká sami automaticky přímo na stroji. Co můžu popsat, popíšu, co nemůžu popsat, nafotím, ale pozor. Když se na to podíváme tímhle způsobem, tak u standardu musím ověřit do jejich PC, zapsat zavolat. Ověřit zavolat někdo jiný, jo? Všichni to známe. Hele, Franto, prosím tě, co jsme tam dělali mimo? Já nevím, já musím počítač. A teďka najednou vy zjistíte tímhle způsobem, když si budete dělat čárečky, že lidi tráví svůj čas neproduktivně. Oni nevyrávají, nic nedělají. Oni si takhle přeposílají informace, volají si nesmyslí, chodí k počítači, odchází do rozdělené práce. To nechce. Maštino. Všechny důležité informace máte u sebe. Všechny. Jo? Šifrovaná databáze. Co budu potřebovat, to tam mám. Dostaneme se k tomu. Schází informace. Pánové, není problém. Když stojím u formy, tak si to načtu. Když jsou u počítače, tak si to načtu. Když fakt jako potřebuju, tak zavolám. A ti lidi jsou schopni, aniž by chodili někam do kanceláře, jsou schopni mít informace dál, protože dokážou vyčíst. Takže co systém nabízí? Systém nabízí komplexní informace o provozu a údržbě form. Komplexní. Nejsou to jenom stříkovací parametry, ale jsou to parametry ze skladu, jsou to parametry z nástrojárny, v jaké fázi je oprava, co se tam dělá, co se tam nedělá. Jste schopni se to připravit dopředu. Ty podklady jsou kompletně na jednom místě. Šifrovaná databáze technologických informací. Ten systém má třístupňové šifrování. Je to z toho důvodu, je to z toho důvodu, že znalosti, to je to nejcennější, co máte. Stroje se tam. Lidi jste schopni jak si vyškolit, ale to know-how, který mají, to je problém se jednou. Znalost je to nejcennější, co máte, proto je tady do toho systému kladen velký důraz na bezpečnost. Zápisy z jednání. Automaticky využité zápisy z jednání. Jsou tam technologické parametry, počty zdvihů, počet vyrobených kusů a plánování, komplexnost provedení preventivní údržby. Ten systém je schopen zaručit, jestli proběhla údržba, jak proběhla a jestli byla kompletně udělána. A ne, že vy vezmete papír a uděláte škrt, najít, jo, odškrtnout, ne. Ten systém vám to graficky dokáže. Mám fotku před, mám fotku po. Komfort řešení nezhoubných lístků. Jaká mi vznikla chyba? Existuje na to nějaký protiopatření. Těch chyb, které vznikají v plastových lístků, není to. Ty se pořád opakují. A ty možnosti, jak ty problémy řešit, jsou známy. Ale nikdo nemá tu databázi, nikdo si nepíše. Znalostní databáze pro rychlé řešení problémů, teď jsem o tom mluvil. Online komunikace pro rychlé řešení problémů. Máme problém a potřebuji poradit od někoho externího, tak ten systém je umožněn mu zavolat. Ale ne, že já mu zavolám a řeknu, hele, já mám problém tady s formou A. Ten člověk dostane volání a vidí. Volá mi někdo, volá mi o této formě, jsou tam, a teď už může procházet informace. Vidí výkresy, vidí model, vidí zapojení, vidí schémata, vidí materiály, on to nejenom vidí. A teď už se bavíme na jiné úrovni. Největší problém při řešení o problému, které se vyskytnou v technické praxi, není vyřešit ten problém. To většinou bývá relativně jednoduchá záležitost, většinou, ne vždycky. Největší problém je získat potřebná data k tomu, aby bylo možné ty problémy vyřešit. To je problém. Ne to řešení samotné, ale získat potřebná korektní data, to je problém. Prevence problémů. Mám-li statistiku, mám-li informace, tak jsem schopen predikovat, kdy ty problémy budou. Když se přesouváme z údržby, kterou provádíme ad hoc, tak se přesouváme do systému prevence, což je nejlepší, to je nejlepší záležitost. Je to možné napojit na libovolný ERP systém, protože je jenom jasný, že už máte nějakým způsobem to problémy řešené částečně solitérními produkty, takže znamená, že to potřebuje napojit na něco existujícího. No samozřejmě
to, co nabízíme jako největší výhodu, se snažíme minimalizovat dodatečné zatížení na pracovníku. To znamená to, aby on nebyl někdy, kde dělá svou práci a pak to ještě nemusel přepisovat, překlamovat, posílat maily. Jo, to se snažíme minimalizovat. Čili pokud neodpilce vznikne online záznam, takže tu databázi nepřetěžuje na smysl. Je důležité si upozornit, že informace v technické praxi ohledně forem, když uděláte dobrou analýzu, tak zjistíte, že podstatná část informací lze zadat pomocí parametru ano, ne. Je to divný, ale je to tak. Je to v pořádku, ano, není to v pořádku, ne, co se tam stalo? Tohle, ano, ne, tohle, ano, ne. A vy jste schopen podstatnou část problému popsat pomocí jednoduchého rozhodovacího stromu. Je to tam? Ano. Není to tam? Ne. Jo. Typický statusy. Forma je na stroji vyrábí, ano. Má problém. Ano. Jaký problém? A už je to, už to jenom vyklikává. Já najednou nenutím ty lidi zapisovat. Proč bych to zapisoval? Když to můžeme předpisat. Co když nestačí ano, ne? Je mi jasný, ne vždycky bude stačit ano, ne, to je logické. Odpověď je celkem jednoduchá. Dáte tam obrázek nebo video. Obrázek nebo video vám řekne víc než odstavec textu. Je to úplně jasný. Popis problému. Tady to vidíte. Jo? Systém nesnímá teplotu přepálený materiál. Když se podíváte na tu fotku, tak si myslím, že je to úplně jasný. Jo? Tady vidíte, jak je to vyrezlý, tady je ulomený ten drát, je to celý prostě res. Systém nesnímá teplotu přepálený materiál. To jsou věci ano, ne. Dám k tomu fotku, aby bylo jasné, co se tam stalo. V tu chvíli už si to všichni zapamatují, protože obrazová informace funguje ve vaší hlavě jiným způsobem než textová. Důvod, logicky, prasklé čidlo, vyrezlá okna, spirála, prostředlo. Tohle jsou všechny věci, které najednou můžu prohledat. Já tu databázi můžu prohledat. No. Prevence, nutná kontrola těsnosti chladičského okruhu. To není jenom o tom, že já vyměním čidlo, jak se dneska běžně dělá. Ne, já nemůžu jít po problému, já musím jít po příčině. Důležitá je příčina problému, ne problém. No. A zároveň s tímhle zápisem mě vznikly úkoly pro zásobování, nakoupit náhradní díly, ale ne, že nakoupí jeden náhradní díl, protože ve chvíli, kdy mi to tímhle způsobem vyrezlo, tak to znamená, že tam byl nějaký problém s únikem vody. A do té doby, než se mi na to někdo podívá a než to opraví, než to najde, tak já si musím koupit čidla dvě, protože není otázka, jestli k tomu dojde, ale kdy k tomu dojde znovu. Dokud to neodstraní příčinu. Jo? Popis problému. Pohnutá jehla, jednoduchý pohled. Jo? Popis problému, kdy systém nezažehluje vysoký zbytek toku reklamace dílu. Důvod ohnutá jehla. Přímo váš nebyl dobře předepsaný technologický postup, byla to tam docírovali kladivem. Je to občas se stane. Je to smutný, ale je to tak. Jo? Mimo jiné došlo k zatečení okolo středícího poudra, protože by to poničili mechanicky, tak tam došlo ne k problému s jehlou, ale došlo k problému jinde. A ve chvíli, kdy jim to takhle popíšete, tak oni už příště ví, že to musí zkontrolovat víc, než jenom špičku. Najednou už mají informace o tom, že tenhle problém se už jednou řešil a mají tam další body, které je potřeba zkontrolovat. Prevence logicky musíme vyškolit slovu líp na montáž. Montáž, objednat školení, objednat náhradní díly, zkontrolovat se to. Kdykoliv teďka dojde k podobnému problému, tak oni uvidí systém nezažebuje vysoký zbytek potoku, vyfiltrují si databázi a podívají se, je to ono? Ano, ne, jedu, jo? A když najdou řešení, tak už to mám jedno vyřešení a oprava se výrazně akceleruje. Když to tam nejde, tak musím uvedovat. Popis problému, vrstva na vrstvě zatečený systém, popis byl systém nelze natopit vysoké příkony na řídící jednotce, nezačítnuté díly. Důvod? Už zapomněli vložit dotlačovací podložku. Ten systém to pak by se fakt neudrží. To mě vůbec překvapilo, že pracoval tak dlouho, když jsem to viděl. To bylo hezký. Řešení vyčistit systém oplastu, kontrolovat preventivní zapojení, prevence, nafotit fotonávod, jakým způsobem skládat systém. A pozor, ten systém umožňuje, ve chvíli, kdy máte nějaký návod, tak on vám umožňuje to, že vy jedete krok a krok. To znamená, vložil jsem trysky, počkrtnu si oka. Musíte změřit kontrolní body, počkrtnu si oka. Jo, takhle to vůbec provede. A v tu chvíli se to stává hlavně blbý zdroj. Možná to bude pro ty lidi jako začátku oprus, protože si budou mít pocit, že proč já bych to dělal, já jsem to stokrát dělal, tak to taky. Ale není to pravda, ten systém chrání vaše lidi.
chrání je tak, že on říká, tenhle člověk udělal všechno, co měl, perfektně dodržel technologický musel. A díky tomu, že ten systém umožňuje v klíčových bodech vkládat fotografickou dokumentaci, tak je to jasný a je to důkazný. Papír je málo. Na čem pracuje mašinnou IT? Servery, je to cloudová technologie. Je to z jednoho prostého důvodu. Když budete mít data u sebe ve firmě, tak je to krásný, budete mít pocit, že máte všechno pod kontrolou a je to vám. No jo. A teďka odvezete formu někam jinam. A nebo vám někdo přiveze formu. A jak se na ty data dostane? Jak chcete převést výrobu někam jinam? A teďka na mydlení. Z toho důvodu je systém postavený na cloudové technologii, aby fungoval po celém světě, aby ty data byly rychle dostupné. Takže tohle je pozadí. Přední uživatelské rozhraní je celkem jednoduchý, jsou tam 3 vstupy. Tablet, telefon, anebo pro manažery samozřejmě společný počítač. Trošku jinak koncipovaný rozhraní, musí to vydržovat ve 3 věcí. Jednoduchá záležitost. Tak, pojďme na aplikaci. Tohle je mobilní část aplikace. Vidím tady nějakou identifikaci formy, vidím, že status je, forma je na mašině, pracovní procesu do toho analysuje. A teď tady mám základní informace. Takže základní informace je jasný. Information about Mona Somova se prezentace ve svým firmu. Nestihl se to přeložit. To mě velice mrzí, samozřejmě systém komunikuje českou ukažovat. Tohle je bílá plocha detailních informací. Bílá neutrální. To jsou informace. Jaký materiál, kdo to dělal, jo? Jsou tam nějaké detaily. Zelená akční plocha. Zadávání hodnot. S touhletou obrazovkou se standardně pracuje. Tady se zadávají hodnoty. To je zelená. Je červená, ale bude zelená. Žlutá plocha manuální vstup. Jo? Žlutá znamená něco se děje. Potřebujeme jednou zničenou manuál. Proč? Externí help, jasně, je to červená plocha. Jo? Chyby, erory, externí podpora, volání, specialistů ven. Bílá informační plocha. Základní informace, parametry zapojení, parametry technologie, materiálové listy, 3D model, vykresy, hmotnou analýzy tam můžou být, kontrolní parametry disku. Vy si nafotíte parametry disku a ten člověk je má kdykoliv u sebe. On je má u sebe i v případě, že odjede s formou někam pryč. Nemusí se mu tahat papír, 30 cm papíru. Náhradní díly, údržbový plán, produkční plán, historie formy. To dá. Zelená akční plocha. Tam je to stejně jednoduchý, ale má to určitou logiku. Znamená jsem to rozdělil na několik částí. Modrá neutrální zóna. Co to znamená? Tam je jenom změna statusu formy. Forma je na skladě, forma je ze stroje, forma je na stroj, je v testovacím provozu, je v ostrým provozu. Jo, to jsou prostě takové neutrální záležitosti. Modrá barva. Zelená předávací barva, předávání směn. Tohle je zóna, kterou všichni použil, proto jsme ji dali zeleně, aby mi fakt jako zvýraznili, aby to tam bylo vidět, že to je ono, to, co všichni budou používat. Předání směn, to znamená počty cyklů, počty opravy listů, počty opravy listů, kontrola parametrů. Oranžová zóna mechanický zásah. Jo, je to, není to úplně problém, je to prostě standardní údržba, můžou posunování ze stroje, změny na formě objednaný zadavatelem. Je to mechanický zásah, to je jako oranžový, ale není to problém, je to standard, to se děje, jako hodně. No a pak je tady červená error zóna, kam se zadávají neshodné díly, změna technologických parametrů a mechanické protokoly. Proč jsme dali změna technologických parametrů do červené error zóny? To se mluvám se všechny to, ve chvíli, kdy měníte technologické parametry, tak to může být ze 2 důvodů. Jeden z nich je OK, chceme to zrychlit, jo? Chceme si s tím pohrát. Ale může to vést problému. Jo? To znamená, je potřeba zvýraznit, že tam proběhlo něco, co nebylo třeba úplně schválené, a nebo reaguju na nějakou změnu disku. Mám neshodné díly, musím kvůli tomu změnit technologické parametry vstřikování, to znamená, že k něčemu došlo. K něčemu došlo, je to problém. Musím jít po příčině. To znamená, že pokud se pohybujeme v červené zóně, znamená to, že já ne, že budu řešit problém, já musím řešit, ale pozor, já musím dělat něco navíc. Já musím najít příčinu toho, proč se to dělo, proto je to terrorizovat. Plánování údržby. Jednoduché. Počty cyklů, ťuknu, mám tam popis plánování údržby. Tady je to, o čem jsem mluvil, systém opravdu mluví česky, ten chcete se dát, je to v pohodě. Takže je to v češtině samozřejmě, respektive je to vyvíjené.
Takhle vypadá mobilní přístup pro přihlášeného člověka bez značených informací. Jo, tohle je docela důležitá část, protože tohle je jedna z bezpečnostních opatření. Vy se nedostanete do databáze. Vy se dostanete na informace k formě, který máte povolený přístup. Jo? A nejenom, že je tam jméno heslo, to je klasika, to vám lidi ukradnou. Je tam certifikát. Ten by vám teoreticky mohli ještě taky ukrást. Ale je tam kontrola na zařízení. To znamená, že my explicitně povolujeme typ zařízení na formu. To znamená, že přijdu-li do cizí lisovny, která používá systém mašinou IT, mám povolený přístup, když jsem třeba administrátor, přijdu, sejmu si kód, tak nic nebudu. To je docela důležité. Takže takhle to vypadá před přihlášením, takhle to vypadá po přihlášení, základní informace. Tohle je přihlašovací část administračního rozhraní, vidíte, že je tam certifikát. Jo? Takhle vypadá základní pracovní plocha. Jsou tam informace o firmách, protože vy ten systém můžete přetáhnout, zapůjčit partnerské firmy. Vy budete rysovat někde bokem a potřebuji, aby mi udělali co nejrychleji, co nejhezčí výlisky, tak jim tam dám přístup. A tady vidíte právě, kdo tam má přístup, to jsou ty firmy. Objednávky. Jaký mám objednávky? Můžu je zdržovat, stihnout to vůbec udělat. Pracovníci, kolik tam mám pracovníků, jaký mají zařízení, kam mají povolené přístupy, co kde dělali. Zařízení to jsou mobilní záležitosti, telefony, tablety, stroje. Ten systém umožňuje, abyste měli manuály ke strojům a problémy řešených ke strojům můžete mít v tom systému. Formy v tuhle chvíli je v databázi 176 forem, což je od minulého týdne docela hezký. Je tam 8 manuálů v několika jazycích. To je taky docela zajímavé, protože tohle je věc, která se řeší celkem pravidelně. V jakém jazyku dáváte dokumentaci? Ten systém nabízí poloautomatické překlady. A helplink. Jo, vidíte, že teďka mám přesně vyřešený otázek. Jo, nestíhám. Změna statusu mobilní verze, webová verze. Jo, vidíte, tady je forma na stroji. Jo. Status. Tady je forma na stroji, to je status. V webové verzi jedná se tady o tuhle formu, je to na stroji, nasazení na testování. A teďka právě už se dostáváme k tomu, čemu jsem mluvil takovou trošku uklíkou, co jsem mluvil na začátku. V tu chvíli najednou ten manažer má stejné informace, jaký má ten technický pracovník. A dochází tam nikoli k boji a čenicím, ale dochází ke spolupráci. Protože najednou mají všichni informace. Všichni jsou spokojení, všichni jsou šťastní. Oni jsou informace. A ty informace bukají jednotným zadáváním planové a fotodokumentací. Což nikoho nedrží. Plánovaná výroba. Tady vidíte, že jsme si objednali nějaký kousky klínků, něco je dokončené, něco je nedokončené. Tady vidíte, jak se zpracuje webové verzi, číslo objednávky, kdo si to objednal a nějaký popisy, co s tím mají dělat. Odbourali jsme papír, vy nemusíte chodit prostě, že jo, papíry zavolejovaný, pošlapaný, potrhaný a ještě to špatně vyštěný. Jak se tak přestává. Tady vidíte sdružování objednávek. Jo, vidíte, že prostě na ten výlisek došlo objednávky od 2 firem. Jo. Je to otestovaný, firma je na stroji, teď se něco testuje, že proběhla nějaká změna. Je tady napsaný, se omlouvám, nejde to moc zaostřit, no nebude to lepší. Spojit s objednávkou, číslo skladů, bodrém skladu, pozor, dejte si zálež na neprodejném uzavření, jinak si ty linky budete umývat, protože minule jste to zakryli a to zrušili. Jo, takže i takový informace jsem schopen tam zadat, tak lidi to vidí, no, na ně vyskočí, začne to na ně dbát. Jo, vezmu to rychle. Historie formy. Kdo tam dělal, kdy tam dělal, odkud to dělal. Tam není jenom kdo a kdy, ale je tam kde. To znamená, že jste schopni sledovat cestu formy po Evropě, protože jste docela zajímavé. Historie formy, jo, tady vidíme historii formy v tom webovním rozhraní manažerství. Jo. Takže zase má stejné informace. Externí help, popis problémů, jo, nějaký základ, co se tam stalo a nafocení, aby mi to bylo úplně jasné. Náhradní díly, kompletní seznam náhradních dílů. Co k tomu dodat? Máte kompletní seznam náhradních dílů vždycky u sebe. Náhradní díly z manažerského rozhraní, to
znamená, vidí to jak ti technici, když to potřebují, tak to vidí ten manažer, který to má na starosti. Manuály, tady vidíte, že tenhle manuál je přiřazený v této formě. To znamená, já mám jeden manuál, který můžu přiřazovat na více pole. Respektive vy máte manuály, který můžu přiřazovat na více pole. A ten manuál je živý. Obecný problém tištěných manuálů je ten, že jakmile vám to vypadne z tiskárny, tak je to mrtvo. To nezaktualizuje, to nejde, to nefunguje. Tenhle manuál, já to můžu kdykoliv něco připsat, můžu k tomu přidat problém, který jsme řešili, můžu tam přidat obrázky, můžu to popsat jinak, protože to je třeba nepochopitelné. A najednou ty lidi pracují s aktivním manuálem, který je živý, který jim podá ty informace tak, jak potřebují, který já můžu měnit, můžu ho verzovat, můžu ho překládat. Tady vidíte právě manuál. Tohle to je teda termoplay, poznámky k navrhování schvalování forem, to znamená na částek primární konstruktéry. Tady vidíte ten stejný manuál, je převedený do angličtiny. Je to jednoduché. Proč to dělá skutečně? Tohle je zobrazení manuálu pro technika na mobilní záležitosti. To znamená, viděli jsme manuál pro manažerského rozhraní a teďka vidíme manuál v rozhraní pro techniku. Ten technik si kdykoliv šáhne na libovolný manuál, který k této mě patří. Zhrnutí. Statusy, filtrace, ano, ne. Velice důležitá záležitost. Když text nestačí, tak tam dám obrázek. Vícejazyčné prostředí. Přijede vám partner z Německa. OK, no problém, můžete mít německy. Přece nebudu nutit něco dělat v českém systému, protože by to dělal. Je to nekomfortní. Aktuální vícejazyčné manuál. Podtrhuji slovo aktuální. Znalostní databáze řešení problémů. Ve chvíli, kdy někdo popíše problém, popis, obrázek, nějaký tagy, tak vy dostáváte polovinu znalostní databáze. To je potřeba si uvědomit. Vy nedostáváte problém. Vy dostáváte to nejdůležitější, co vůbec můžete mít. Vy dostáváte znalost. Polovinu znalostí dostanete. Hele, tohle se stalo. Když mu na to odpovíte, tak fajn, řešil jsem problém, ale ten základní přínos je ten, že vy jste zkompletovali znalostní databázi a máte takhle zlatý univerzit. To je moje, znalostní databáze. Kompletní informace kdekoliv, odkudkoliv a kdykoliv. Je mi úplně jedno, jestli ta forma běží u nás v Japonsku nebo v Brazílii. Je to jedno. Já ty informace budu mít vždycky pouze. Funguje to pro stroje i nástroje. Tak, děkuji za pozornost a pamatujte si, čas je vzácný. Nestrácejte zbytečnou práci. Nějaké dotazy? Žádné dotazy.